Free Time Gamers. Víc než jen gaming. Tak čau všichni, tady je Galgan ze studia Free Time Games, zde byli 3TG a dneska tady máme další video na úžasnou to hru Game Dev Tycoon, jestli se nepletu, tak je to čtvrtý díl. A já jsem mírně hrál za kamerou a víceméně vám se vrhneme rovnou do hry a já vám vysvětlím, co jsem vlastně udělal. Tak počkáme, až nám to najede. Tady se dívám, že Colin asi by chtěl na dovolenou, tak já ho hnedka pošlu, rozhodně ho nechci propouštět, tak. A když si to pauznu, tak. Já jsem udělal docela dost věcí, možná jste si všimli, že máme rekonstruovanou, nebo renovovanou, tak, naší kancelář, že vypadá trošičku jinak. To jsem dělal mezi tím. Kromě toho jsem taky utvořil spoustu her, když se tady podíváme na seznam her, někde to tady bude. Jsem slepý, historie her. Tak jsem udělal několik her, udělal jsem hlavně pokračování, Dragon Armada, Bloodlines, druhý díl. Jo, takovéhle různé věci, nevím, kde jsem vlastně skončil, co jsem dělal, tohle bylo myslím poslední, co jsem dělal na video a tím jsem udělal potom pár dalších her. Teďka už můžeme dělat i hry na PlayStation 2, nebo PlaySystem 2, jak to tahle to hra říká, takže toto se určitě podíváme, teďka se nám ještě pořád prodává Dragon Armada, což je celkem husté a máme 37,5 milionů peněz, kreditů, dolarů, jak tomu chcete říkat, takže to je taky celkem cool. Kromě toho, mě se tady, panu Galganovi, jsem trošičku vyškolil a teďka už mám, moment, já se na to podívám, když se podíváme na seznam zaměstnanců, tak můžete vidět, že já už mám technologii na úroveň 543, což je podstatně víc, jsem ho školil hodně, tak jsem Andrese školil na ten design a myslím, že i ti ostatní se trošku školili, takže by se měli trošku být lepší, ale hlavně to, že už mám teda tu technologii nad 500, znamená, že si můžeme otevřít nové školení, což je tady tohleto speciální zrychlení, což vyžaduje, abych měl něco nad 500, což naštěstí mám, stojí mi to 20 bodů a 1 milion kreditů, co celkem dost, ale rozhodně se to vyplatí, protože jakmile se to tady pan Galgan vyškolí, tak fajn, počkáme, až se to naučí, a nevím, mohl bych zkusit mezi tím nějaké nové téma vyzkoumat, nevím, co tady máme, něco rychlého, virtuální mazici, extrémní sporty, to už máme, filmy, vláda, nějaké to, nějakou strategii vládní, že bychom udělali, nebo záhadu, nějaký horor, uděláme vládu. Tak a kromě toho bychom si taky mohli dneska vyzkoumat multižánr, což bude super, a protože budeme moci kombinovat žánry, nebudeme muset dělat třeba jenom RPGčka, budeme moci dělat akční RPGčka, nebo budeme moci dělat, nemusíme dělat strategie, ale strategické simulátory, což bude strašně super, takže na to nemáme samozřejmě bodíky, tak to si vyzkoumáme, až na to přijde. Mezitím jsem taky vytvořil nový, a bude G3 další. Já teďka nemám ve vývoji žádnou hru a nevím, jestli budu mít, takže já tomu dám jenom malý stánek, dáme střední stánek, proč ne. Počkáme, až tady pan Galgan vyškolí a zahrajeme nový výzkum a snad budeme mít do té doby už aspoň nastíněnou nějakou novou hru, která to zvědne hype. Tak, urychlování, ano, to, co jsme si teďka vyzkoumali, já to vím, hro, děkuju, bože. Tak. Tady pana Galganovi se načítá takové jakési kolečko a jak bude načteno, tak my můžeme boostnout, což bude absolutně super a on tím pádem bude vytvářet podstatně víc těch koleček. Tak, teďka si vytvoříme novou hru, uděláme si novou hru, mohli bychom udělat nějakou to pokračování, ale uděláme novou hru a jestli se nepletu, tak bychom měli mít téma katastrofy. Katastrofy, ano, dáme si akční hru s katastrofami, bude to střední hra teda, bude to pro všechny a bude to na PlaySystem 2, protože to je super. A akce to má taky úplně krásnou, takže to si dáme, ano, musíme si na to koupit licenci, samozřejmě. Herní engine Locomotor 5, co jsem minule dělal, vlastně mimo video, a budeme si dneska muset udělat pravděpodobně 6, protože tam máme spoustu věcí, které se do toho můžeme vstrčit. A takže tak, a uděláme si katastrofickou akci, to jsem chtěl udělat minule ve videu, a nakonec jsem na to nějak zapomněl. A já se totiž inspiruju hrou Floodrunner, což je taková malá webová hra, která pravděpodobně už nefunguje, která byla absolutně, jsem ji jmenoval. A bude to něco podobného, bude to Avalanche Runner, to bude Avalanche Runner. Tak, což znamená jakože běžec před lavinou, nebo já nevím, to je jedno, prostě utíkáme před lavinou. Tada. Tak, dobrá kombinace, já si myslím, že to je skvělá kombinace hro, ale co, už nebudu ti do toho kecat. Tak, dáme dále. Uděláme tomu 3D grafiku, nebo to má. Já bych se chtěl spíš soustředit na tu 2D grafiku osobně, protože mi přijde taková víc nadčasová. Jo, ale jo, dáme tu 2D grafiku. Protože proč ne? Jako mi se to přijde. Jo, když si představíte 3D hry, které vypadaly na PlayStation 2, tak dneska už vypadají strašně zastaralé. Jo, ale ty 2D hry prostě furt fungují skvěle. Takže já tuhle tu hru uděláme na 2D grafiku, protože tak byl i Floodrunner, který
Protože tak. OK, Dragon Armada se přestala prodávat, to nevadí. Tak, máme tedy akční hru, takže budeme potřebovat hodně velký engine, dobrou hratelnost a příběh můžeme víceméně kašlat. Jo, tady jsem si všiml, že nám tady nějaké procento, to si nepamatuju, že by to dělalo, ale což víceméně znamená, že ten příběh bude na houby, jo, takže my musíme něco ubrat, ubereme větvený příběh, protože ho nebudeme potřebovat, stačí nám ty prosté předělovky, a takže tak, protože tady vidíme, že tam máme minus minus, takže to vůbec nemusíme. Engine máme tady ukládání, více hráčů, tože nevím, jestli jsme měli minule, vývoj postavy, všechny takové super věci, takže tak. Já myslím, že máme 4 vlastně zaměstnance, takže to můžeme nechat takhle. Hratelnost to udělám já, to dává smysl, příběh, úkoly udělá Colin, ten, nebo vlastně Dennis, ten má design jakž takž, jo, asi lepší než to. A engine bude Colin. OK, řekněme, třeba jo, proč ne? Tak, no to jsem možná, no jak to tělo na tím uvažuju, tak jsem to možná trošku sklonil, ale to nevadí. Tak, máme tady G3. Minule vlastně, to se mi nestalo během videa, ale jsem měl, protože minule jsme ve videu jsme se nedostali mezi stovku nejlepších, ale minule s poslední hrou, s tou Dragon Armadou, jsem vlastně se dostal mezi nějaké 91. místo nebo něco takového. A už máme 231 tisíc těch návštěvníků, takže to je úplně super. Zvedl se nám okamžitě ten zájem. Nedostali jsme se mezi stovku, co jsem čekal, já jsem nevěděl, jestli budu mít nějakou hru pořádně, takže jsem to nechtěl nějak přehánět a kupovat si ten drahý stánek, takže já myslím, že to je úplně v pohodě. Tady se nám ještě to kolečko nenabilo, já věřím tomu, že se nám nabije, než se dostaneme do konce. Ono se dá nabít až na dvakrát. A jako vzhledem k tomu, že to je poprvé, co to mám, tak uvidíme, jak to dopadne. Tak design úrovní potřebujeme hodně velký. Umělá inteligence, jako hele, říká mi to, 100% to musí mít na trojce. Já bych se spíš soustředil i design úrovní, ale co už. Dialogy teda dáme úplně dolů. Umělou inteligenci, jako asi to bude nejlepší, když to bude dělat Galgan, protože ten fakt jakože je borec na tyhle ty technologické záležitosti. Design udělal samozřejmě Andres, protože jak jsem říkal, ten je frajer. A dialogy dáme Denisovi. On má ten design taky celkem v pohodě. Jo, máme tady všechno. Dialogy, kvalitnější editor úrovní, což je dobrá věc. Easter eggy, vylepšené UI, skvěle, super. Tak můžeme pokračovat. Tak zájem se nám stále zvedá, už jsme na 55, ty brďo, to bude dobrá hra. Takže tak, můžeme potom tomu dát i nějakou marketingovou kampaň. Já si myslím, že nemusím zahalet a rovnou tomu dáme. Nebudeme to nějak přehánět. Dáme tu menší, nebudeme dělat tu velkou úplně, ta stojí 2 mega, to myslím, že by se nevyplatilo, dáme tu menší. A já bych se v tomhletom dnešním videu, ano, už nemám žádný trend, on tam vlastně nějaký trend byl, já jsem se ani nevšiml, popravdě. Tak a já bych chtěl v dnešním videu se dostat k tomu, že se dostaneme do další kancelář, protože to je ještě třetí kancelář, do které se můžeme přesunout a já bych se o to rozhodně dneska chtěl pokusit. Takže, grafiku rozhodně nebudete dělat Galgan, to udělá tady pan Andres. To budeme muset dát nahorně, ale vypadá to, že by to mohlo být v pohodě. Zvuk taky celkem dobrý a design světa ne až tolik. Zvuk trošičku zvedneme. Dělá Dennis, jo, ten má ten design jakž takž. OK, já myslím, že jsem spokojený. Bohaté příběhové prostředí, proč ne, no to by nám... Moment, tak hele, nebudeme muset dávat otevřený svět a dáme tohle. Jako střídání dne a noce bych tam asi chtěl. Necháme jenom to střídání, protože ten příběh není až tak důležitý pro ten typ hry. Takže myslím si, že to bude úplně v pohodě a bude to lepší, než když to bude mít málo procent nebo tak. Takže tak, já vypadá to, že už se to kolečko nestihne dobít, ale to nevadí a tady pan Andres už chce na dovolenou, což se dá očekávat, ale tak to nevadí, ještě chvilku počkáme, až se nám dodělají ty bugy. Já už bych to mohl zapnout, ale necháme si to až na tu další hru. Tak já myslím, že to můžeme dokončit. Nevím, jak to bude, co se týče koleček, máme nový rekord jenom na tohle, ale to nevadí. Měli bychom novou úroveň, všechno hezky, krásně. Tak, můžeme vydat hru, zvýšení platu, kdo si vylepšil, Andres Wright, super. Tak ten už je totální frajer, nové výzkum, pokročilé předělovky, OK, to moc nepotřebuju. Máme 78, což je méně než jsem chtěl, ale mohlo by to vyjít. Tak, to je špatná hra, ty brďo, jak to, fakt? Něco tomu chybí, teď to je taková úplně, Tak to se mi nelíbí, jak to vypadá. Sedmička, osmička, ty brdě, to bude pětková hra. Šestková možná, s trochu štěstí, no pětková. To nebude, ty brdě, 4. Wow, OK, tak to bylo zklamání, teda to jsem nečekal. Počkej, který z vás to chce na tu dovolenou? Ty chceš na dovolenou, že jo? Něco pod vaším vedením, úspěšně rozustá, myslím, že na co si přesunout společnost. Aha, tak vypadá to, že už to přišlo, já jsem myslel, že budu muset skipnout, ale vypadá to, že už se můžeme rovnou přesunout.
Taková velká budova, je velmi městě, blablabla. 8 mega nám to bude stát. Teďka jsme neudělali dobrou hru, ale myslím si, že by to mohlo fungovat, takže se přestěhujeme. Protože samozřejmě, že chceme do téhle nové úplně super kanclu, jo, který je podstatně větší a ten nám nabídne spoustu možných různých možností, co potom dělat. Tak, mezi tím já tady řeknu panu Andresovi, ať nám vygeneruje zprávu o hře. Tím bychom měli dostat dostatečný počet bodů. A to, jak se to prodává, prodává se to celkem hezky. Jako není to rozhodně žádný... nic moc. Pane kancelář, úžasná a umístění perfektní trochu. Proč si neotevřít vlastní oddělení pro výzkum a vývoj? To je rozhodně super věc. Co rozhodně budeme dělat, dovede přeci... Jasně, v každém případě jsem provedl menší výzkum a takovou... jednoho designového specialistu, ano. Což samozřejmě jasně může se stát specialistou. Ano, což na to budeme tady pana Andrese připravíme, aby byl designový specialistou. Já jsem to mohl dát někomu jinému ten výzkum a jeho vytrénovat, ale já budu potřebovat tohle. Moment, takže, hele, ty pane, my výzkumej multižánr, což rozhodně chci. A mě na nic žádné technologické už to poslední věci nezbyde, bohužel, škoda. Nevadí, tak zpráva o hře. Co mi řekneš, zpráva o hře? Engine důležitá, shoda skupiny s tématem dobrá. Jo, katastrofy a všichni, jo. Takže by to bylo lepší, kdyby to bylo třeba na starší, to by asi dávalo smysl možná, no. Ok, tady mi něco říká... Ok, novinky pro... Jasně, bude Xbox, chápu, toho, to se mi nelíbí. Jdi pryč, tak. Dovolit zaplatit žádný honorář, ale myslím, že jste... Jo, jasně, můžu ještě mít pokročilejší školení, protože když se podíváme na školení, tak já teďka můžu dělat vlastně, a tady to je specialista, jo, takže potom, ty brďo, on vyžaduje 700. OK, tak to jsem nečekal, tak to bude větší sranda a 100 budu výzkumu a 5 mega ho to stojí, to bude sranda, jo, protože tady máme ty klasické, co jsme dělali předtím, potom už tady máme ty G3-kové, teďka máme ještě nějaké ty univerzitní věci, což je, cool, ale to teďka na tom nezáleží. Tak já totiž nemám bodíky momentálně, takže budeme muset vytvořit novou hru. Tak, za chvilku budeme moci dělat i velké hry, takže se potom budeme muset nějakého nového typka najmout, ale to teďka nebudeme dělat tak. Uděláme pokračování, co? Uděláme pokračování něco, co bylo úspěšné a starší. Hele, já už jsem dělal Lavaranary. Tak to je více mě to, co jsem chtěl, tak to jsem udělal evidentně mezi tím, ani jsem si to neuvědomil. A taky to nebyla moc dobrá hra, podívejte se na to. Zajímavé. No OK, co si podíváme? Hele, podíváme se na nějakou dobrou hru, kterou jsme dělali. Hele, Staroviště to nebylo špatné, ale to osmičková hra. Action Force, tomu bychom mohli udělat pokračování. Beat Kick. Hry o trůn, ale tam je o 9.25. A co to bylo? Fantasy strategie? To se mi líbí. Fantasy strategie, OK, dobré. Dobré. A můžeme si přidat druhý žánr k tomu tentokrát. A co by to mohlo být? Mohlo být jako strategie, už tam máme, mohlo to být akční strategie, nebo třeba strategické RPGčko, což by podle mě fungovalo dobře. Simulátor úplně ne, ačkoliv jako strategie a simulátor je dobrá rozhodně kombinace, tak to nevím, jestli to. Já bych řekl buď akční strategie nebo RPGčko, já jenom zkusíme RPGčko. Neříká mi to nic, podíváme se na akci, hledáme strategické RPGčko, mně se to líbí. Bude to pro všechny, dáme to prostě dospělé, protože to hra o trůny, hry o trůny, tak. Bude to střední hra rozhodně a bude to, hry o trůn. Tady nevím, nějaké pokračování, tak to bude věž, takát, moment, tak dvojtečka, věž andělů třeba, já nevím, andělů, ne, věž, ne, trap, ne, věž andělů, věž, já nevím, čeho by mohla být věž, věž z kostí, tak. Já mám pocit, že tak se jmenuje nějaká knížka, ale vůbec nevím, upřímně, to mi jenom teďka napadlo, protože, ale tak mi nefunguje šipka, evidentně tady, to je úplně na houby. Tak, zvolit platformu, samozřejmě Play System, herní engine Locomotor 5 a budeme pokračovat. Tak, teďka tomu zkusíme dát 3D grafiku, to by podle mě mohlo být lepší, tak zahájíme vývoj a já už bych to teda mohl boostnout, já si ještě počkám chvilku, boostneme to až v pozdější fázi, jak už budeme něco pořádně dělat, tak. A tady u toho nevíme vůbec nic, jo, je to fantasy strategie RPG, které jsme ještě evidentně nedělali takovouto kombinaci, takže se musím nějak prostě vymyslet. Příběh a úkoly bude hrozně důležitý, protože, jo, tady je tady ten vyvětvený, tak, protože je to RPG, RPG potřebuje velký příběh. Hratelnost a engine.
Jo, tady problém, co znamená hratelnost a co znamená engine, že jo, u této hry. Já si myslím, že hratelnost bude míň a engine bude víc, ale nejvíc bude podle mě příběh. Kde se ty strategie mají menší, no to možná bude špatná hra lidi, jak teda tím uvažuju, ale dáme tomu, ale hratelnost dáme níž. Jo, rozhodně bych to nechtěl dělat úplně málo, ale níž. A otázka je, přidáme příběhu, které je spíš to RPGčko, anebo engineu, který podle mě spíš na tu strategii hodně dobrý. Nechci nebo dáme vyrovnaně, dáme to takové, no jakože, dáme to takhle. Trošku víc do engineu, ale ne o moc, jo, já myslím, že asi v pohodě. Co se týče rozdělení, příběh a úkoly bych dal Andresovi, protože to bude důležité. Já budu dělat engine, si dám a Colin mi udělá hratelnost, tak. OK, no uvidíme, co to bude. Uvidíme, co z toho bude. Tak, dělejte mi kolečka, lidi, nešklapte se na hlavě, prosím. To nezačíná dobře. A já, víte co, já vybusím toho Galgana už teďka. Já ho vybusím až později. Já si ještě počkám na tu další fázi a pak ho vybustíme. Tak, umělá inteligence. Umělá inteligence pro strategické RPG. Jako pro strategie rozhodně bude důležitá, ale nevím, jestli až tolik. A já si myslím, že dialogy rozhodně budou třeba víc. A design úrovní bych taky dal hodně. Takže bych to dal nějak takhle, si myslím, že to je, dává smysl. Necháme tady úplně všechno, ten editor úrovní, a jo, je to strategie, tam může mít. Tak, design úrovní dáme teda Andresovi, to se mi líbí. Design dialogy OK, umělá inteligence Galgan, který je na to frajer, takže jo. A já ho teďka vybustím a on bude dělat kolečka úplně jako blázen. Ne až tolik teda, doufal jsem, že to bude víc jako blázen, ale jo, házeli tam celkem hezky. Potom samozřejmě můžeme víc těch lidí vybustěných, což rozhodně budu chtít. Tak, tady jmenuje se Steve O'Connor, blablabla. No tak si myslím, že zase společnost vím, že na dospělé publikum. Ano, poskytnu rozhovor, určitě. Děkuji za váš čas. OK, já jsem čekal, že tam bude nějaká větší otázka, třeba jakože co myslíte, že by mohlo být lepší. Tak podíváme se na Avalanche Runner. Vydělali jsme tím 2,5 milionu, což není teda moc. Ale prodalo se to 230 tisíc. Na to, že to nebyla až tak dobrá hra. A myslím, že dobré. OK, grafiku budeme muset tak, že určitě. Tak moment. Podíváme se. Otevřený svět, bohaté příběhové prostředí. Rozhodně. To je co? Design světa. Ten musíme jít hodně. To je jako 100%. Jo? Zvuk ne až tolik a grafika ne až tolik. Já si myslím, že hlavně se zaměříme na ten design světa a grafiku zásadně tak a ten zvuk můžeme ubrat. Tím pádem grafiku nám udělá tady pan Denis. To zní dobře, zvuk bude dělat taky Denis, zvuk si vezmeme já, aby to nedělal všechno jeden týpek. A design světa udělá Colin. Jak nejlepší by to bylo, kdyby to dělal tady pan Andres, jo, ale ten už je přepracovaný, ten už by to nezlat, takže to udělá pan Denis, ten je taky celkem frajer. A myslím, že nám to bude muset stačit. Já myslím, že to je super, protože jako u strategického RPGčka rozhodně design světa bude muset být na nejvyšší. Grafika ne až tolik a myslím, ten zvuk můžeme celkem ominout, já to mám ještě trošičku. Já vím, že ta hra nechce u strategie moc grafiku, ale já jsem se u RPGčka, uvidíme. To bude možná docela zajímavá hra. Tak, co nám řekli? Bla. Myslíme si, že lidé chtějí hry se zralější náplní, my jsme ochotní riskovat a takový obsah jim poskytnout, ano. Frajer. Když se dospěleš tematikou budou dříve či později zcela běžné, jsme zvědaví, jak bude na takové hry reagovat trh. To já teda taky. Tak a dáme tomu marketing a já tomu budu věřit té hře a dáme velký marketing za 2 mega. Jestli ta hra vydělá méně jak 2 mega, tak jsme v háji, protože jsme nějak akorát prodělali. Ale já jí budu věřit, takže tomu dáme 2 mega, bude to velká kampaň. Nebudeme mi to mít na G3, což je škoda, ale to nám zatím tyhle podíky se vypadají dobře. Já myslím, že bychom mohli mít rekord na obou. Ještě samozřejmě musíme dodělat ty bugy, takže si ještě chviličku počkáme. Tak zajímáme celkem dobrý, hele, pěkné bodíky, ještě to necháme, ještě jednou, do konce měsíce, jo, ještě. Analýza trhu. Velmi dobře reaguje na hry s novými tématy, což my teda neděláme, ale to nevadí. A já myslím, že, hele, teď se rozjeli hloši, teď tam mi hodil bug, tak to musím spravit, OK, jdeme teďka. Tak, to jsem zvědav. Nový rekord, tady u toho ne? To by mě zajímalo, jaký jsme měli rekord u toho. Nevadí, tak. Vylepšil se nám Denis, což je husté. Zvýšení platu, ano, samozřejmě Denis. Speciální školení, jasně, může se potom vyškolit na nějakého frajera. Tak, OK. To jsem zvědav, to bude, ale hele, to začíná hodně dobře. Osmička, dobré, minimálně to nebude propadák, hele, ty desítky, pojď. Tam bylo tolik těch desítek na začátku, sakra.
pojď, já tomu věřím, aspoň tu devítku, osmička, jako osmička je dobrá, jo, ale já bych chtěl tu desítku. 9, ok, tak bude to 8,25, předtím to bylo 9,25, to první vydání, ale myslím, že by to mohlo být celkem dobré. Tak, ty pane, Nina Dovču, ty pane, mi vygeneruj zrávu o hře. Tak, máme 63, já se podívám, počkej, výzkum, kolik jsme potřebovali na společnici, přehrání videa, pokroče předělovky, grafika, ta stojí hodně. Dáme si společníky, nebo dáme si video. Dáme si video, aby jsme měli nějaké ty cutscény, nebo něco takového, předpokládám. Prodává se to podstatně líp než ta první hra. Tam byla nějaký 90 000 za první týden, to už má prostě ty brďo. To je úplně frajerská hra. Tak, tady pan Andres, ten se půjde naškolit, protože já ho chci dostat na těch 700 bodů, ty brďo. To nevím, jak to bude trvat, ale okej. Okay. Moment, jo. No to nevím, uděláme tu tady Pixel Jam, Pixel Cup, tak. Nemu to mělo zjistit hodně, ony ty G3-kové jsou fakt dobré. A já mezi tím najmu nového člověka, protože myslím, že ho budeme potřebovat. A koho bychom měli? Tak moment. Já se podívám, na jaké máme ty zaměstnance. Moment, tak. Seznam zaměstnanců. Takže tady pan Galgan je na technologii hodně. Andres je na design, to víme. Colin je spíš na technologie a Denis je takový ten všeobecný, takže musíme nějakého designera najmout. Takže dáme designer, ten bude na ukázky a dáme tomu, já bych tomu dal tak půl mega. Jo, třeba. Tak, hledej. To se prodává hezky, ta hra, ta se mi líbí. Sice ona hodně opadla teďka, ale myslím, že by to mohlo být G3. Já tam dám jenom ten střední stánek, no dáme tam malý stánek. Nebudeme teďka utrácet, nemáme žádnou hru ve vývoji, takže to nebudeme přehánět. A tak, a já si myslím, tak, je OK, nějaký designer. Hele, ten má podstatně větší design než tady pan náš frajer. Takže, to je dobrý. Ten má tak moc toho designu, že to až překotilo do další úrovně. Tak a tady tak to už je trapák teda. Podstatně toho hrozně nechci. 780. Já jsem tady chtěl pana Andrese udělat, aby byl ten frajer, který mu bude dělat specialistu. Ale že bychom to dali panu Alejandrovi Brušu. Alejandro Brušovi. Ten už má od základu 780 designů. A není až tak drahý, jo? Když se podíváme na tady Shigeru Miyamoto, který by byl asi slavný, takže by nám dostal body. 2500, ale 147, jo? Ale tady pan Alejandro stojí jenom 34 měsíčně. Sice technologie má absolutně nulu, jo, ale zase to překračuje tak moc, že se to tam až nevlezlo. A mohli bychom toho specialistu mít hnedka. Okej, okay, dáme si ho, dáme to frajer. A můžeme dělat velké hry, to jsem přesně chtěl. Jo, teďka budou samozřejmě všichni nešťastní, protože tady máme nového týpka. Ale kolik budou stát nové velké hry? 40. To je smutné. Ale ty pane, si udělali školení na uvítací kurz. A víte co? Já si myslím, jo, vy tady všichni jste nešťastní, protože já vím. Moment. Co kdybychom udělali, pojď, já počkám, až tohle tento dodělá. Tak, máme tady G3, to bude slabé, stejně teďka nemáme žádnou hru, můžeme akorát vypustit tu hru o trůn, hry o trůn, ale to myslím, že jako, že máme 220, to není špatné. Můžeme to zavřít, tak to nepotřebujeme. Ano, bla, nedostali jsme se mezi 100, jasně. Tak, máme tady zprávu o hře, to jsem zvědavý. Výborná kombinace, já jsem to věděl. Tak, položka grafika je zřejmě nadbytečná. OK. Špatné, jasně no, strategie na PlayStation 2 asi není úplně to nejlepší. Ale co už, tak, uděláme si nějakou zakázku zatím, aby jsme se tak nějak zaškolili. Třeba tohle, budeme mít toho designu hodně. Tak, jo, jasně, to mě nezajímá. Taký systém, který je stejně úplně někde. Tak, a chceme si totiž vydělat nějak ten výzkum, aby jsme mohli těch 40, aby jsme mohli dělat ty velké hry. Tak smlouva udělá splněná, jasně, uděláme si ještě jednou. Tím se samozřejmě nám vyfrajeří tady ten frajer. Vyfrajeří ten frajer, že se jako zaškolí, všichni budou happy. Tady ty se asi nedovolenou, předpokládám, protože ty úplně nejsi happy. Tak. Jasně, tak šel jsi na tu dovolenou, nebo ne? Jo, už tam je, dobré. Study engine. Jasně, někdo si chce koupit to, já mu to můžu buď prodat, nebo můžu ani náhodou, anebo darovat, jo, budou chtít Lokomotor 4 používat. Já už stejně Lokomotor 4 je zastaralý, já budu za chvilku přecházet na 6, takže jim to klidně dám, vůbec mi to nevadí. Tak, máme 34, to je ještě málo, uděláme si ještě další zakázku, nějakou hezkou, je to úplně jedno, ty peníze z toho jsou nepodstatné, ukončení prodeje, tak to jsem zvědav, kolik by to stalo, když jsem tomu dal 2 miliony,
OK, 5 milionů, tak to není špatné, rozhodně jsme si tím něco vydělali, starý engine, jasně stál na 104 tisíce, ale máme 8,5 tisíc, 9 tisíc prakticky fanoušků navíc, což je rozhodně super, já mám ty fanoušky rád, takže hele, máme 40, což je super, takže tady tyhle ty třeba, uděláš výzkum a uděláš mi výzkum na ty velké hry, protože to chci. Tak, ať můžeme teďka udělat velkou hru. A jak si můžete podívat, tak my se tady můžeme posouvat, protože tady budou ještě něco potom stavět. Aha. Tak vypadá to, že tady není žádný trend. Furt mi to říká tu analitu z trhu, ale ono tam furt žádný ten trend není, tak já nevím, co si jako myslí, že bude. OK, teďka můžeme udělat tu velkou hru, takže uděláme nějakou velkou hru. Play system, ale to je jednička, to nás nezajímá, my děláme na dvojku. Tak. A už tady máme dokonce dvojitý nabitý ten boost, takže to bude super. Já jsem od toho typka mohl vyškolit, že? To uděláme potom. Tak, a uděláme teda novou hru. Uděláme úplně novou hru. Jo, no to předtím mělo, že ty nová témata, je to zajímá. Jasně. Tak podíváme, co tady máme. Jo, mohli bychom udělat nějakou, to máme nějaké simbíky třeba. Je tady zločin, vláda, extrémní sporty. Jako vláda to by byla nějaká strategie, to nebudeme dělat, protože no to úplně není na co. Na tu PS2 to děláme, takže chceme něco, co je spíš lepší v tomto ohledu na to. Nebudeme dělat něco kliše jako katastrofy nebo tak, ale post-apo, to už jsme dělali, ale dystopie, šílená věda. Zkusíme, že bychom zkusili něco s tou šílenou vědou, já nevím, to byla asi nějaká akce, akční adventura. Jako, co ty máš na adventuru, to nevíš, že nic moc asi. Akční RPG, to by zase nefunguje, jako ta adventura by tam fungovala dobře, jo, ale to by bylo spíš na počítač. Tak uděláme teda počítač. Ne, tak ten podíl trhu není až tak velký a akční adventura rozhodně bude lepší na počítač. Dáme to na počítač. Bude to akční adventura. To by mohlo být dobré, bude to velká hra. Oh je. 1,5 mega nás bude stát už ze základu, jo. A uděláme to pro všechny. Hele, jak mi to říkalo, trošku je ta dobrá věda? Jo, je to dobré pro všechny, takže to dáme pro všechny. No, možná by to bylo lepší pro děti, ale já to nebudu vymýšlet nějak. Dáme tomu Lokomotor 5. A hra se bude jmenovat, jak by se tak ta hra mohla jmenovat, něco s šíleným vědátorem, bude to prostě a jednoduše doktor Kosmos, třeba, to je trapné jméno, ale budiš, nevím co jiného, šílená věda, všechno máme, ok, tak bude to 3D grafika samozřejmě. A pojďte lidi na to. Tak jo. OK. Musíme nějak toho Alejandra určitě zaučilovat. Tak. Engine. Takže je to adventura, takže příběh bude chtít dobrý. A hratelnost. Já teďka se nevím, co tam tomu dá. Dáme tomu hratelnost, dáme nižší. OK, třeba nižší. A příběh dáme tady Alejandrovi, protože ten je hodně dobrý na design. To už budeš hnedka vyčerpaný, jo? No, asi jo, no. Příběh a úkoly bude podle mě důležitý u adventury. Ne až tolik, ale jo. Engine víme, že má být taky celkem dobrý, a akorát té hratelnosti nevíme. Necháme to takhle. Můžeme tomu ještě přidat? Ne, nemůžeme. Chceme věcený příběh, samozřejmě. Je to adventura, proč ne? Nebudeme se s tím štvát. Tak. Hele, tak máme tady mediální anketu. Někdo se nás chce zeptat, jasně, tak se podíváme. Zvědavý na naše... Jasně. Taková dialogy nebo na engine. Máme se zaměřit u akční adventury na dialogy nebo spíš na engine. To je dobrá otázka, protože akční, nebo jako takhle, ta akce by se spíš zaměřovala na engine, ale myslím si, že adventura by byla na dialogy, protože v adventure se hodně kecá. Takže já si myslím, že spíš převládají ty dialogy. Uvidíme, co si o tom budou myslet ostatní a jestli to pro nás bude znamenat dobrou nebo špatnou věc, tak... Jasně, bude tady GameCube nebo GameSphere v tomto případě, proč ne? Tak, to jsem zvědav. Bla. Různé komponenty v rozhovoru. A zdá se, že ostatní odborníci s tímto nesouhlasí. OK, tak to nevypadá dobře, ale uvidíme. Zatím ty technologie tam nemáme moc, budeme to muset přidat, ale máme spoustu designu. Tak, pan Galgan, jak jsi přepracovaný, jak je to možné? Nic jiného neděláš, kámo. Co jste si dělal předtím? OK, takže umělá inteligence bude asi chtít dobrá, design úrovní, já jsem si taky, a ty dialogy teda mají být nízko. Když to říkáte, tak počkat, tak kdo mi udělá? Udělá to tady Colin asi? Já to asi Colin udělá umělou inteligenci. A já budu dělat ty dialogy,
Denis nebude dělat nic. To nevadí. Počkej, Denis je... Jo, no to ještě budeme potřebovat někoho na grafiku a já jsem i Andres. Ale ne, tak Denis bude dělat dialogy a Andres si se necháme potom na ten design úrovni, tak, a necháme si Andrese potom na tu finální část, kde bude grafika. Takže tak, já myslím, že to by mohlo být v pohodě. Ten design úrovní, já si myslím, že je důležitější než umělá inteligence. Když adventury... Dáme to obě dvě na stejno. Tak, to se mi líbí, co? OK, budeme doufat, že to bude fungovat a já tady se vybustím. Dívané, budeme mít víc kroček do té technologie, protože tady máme zásadně málo. Tak, play system, jasně, ale to je jednička, to mě nezajímá. Ale ty chceš na dovolenou teďka, když jsme ještě ani nedostali se dokonce zásadně, kámo. Ještě nám to hodně chybí, ale toho designu budeme mít hodně. On ten typek je frajer, ten Alejandro, evidentně. Alejandro. Tak, a dáme si marketing. A dáme tomu velkou kampaň, budeme tomu věřit. Sice na to nemám prach, jo, dáme si menší kampaň, budeme tomu věřit. Jo, nemám asi až tolik peněz, takže tak. OK, grafiku rozhodně uděláš ty. Design světa by měl být pluskový, tak ten rozhodně nebude dělat Colin. Může dělat obě dvě věci, nemůže dělat obě věci, jasně. Tak počkej, Galga, tady Denis bude dělat, tohle možná bude sranda. Jo, ono už to je velká hra, ono už to totiž není střední hra. Jasně, to mi nedošlo, že to je možná, na to máme málo těch lidí. Že to musím trošičku víc, takže počkej, tak Andres bude dělat rozhodně grafiku. Jo, to víme. Design světa musí být dobrý a ta grafika... Čeho ubereme? Ubereme grafiky. Jako jedno z toho bude dělat tady Alejandro. Když to... Já zkusíme to pomyškovat tak, aby nikdo nebyl vyloženě přemakaný, jo. Jestli se nám to povede nějak... Na ty grafiky tam musíme přece něco dát, nemůžeme to nechat jenom tak, že jo, to je jako blbost. Budeme potřebovat evidentně ještě dalšího, aspoň jednoho člena týmu. No, to bude slabé. Nebo že bychom to udělali jinak. Uděláme to jinak, že bys to ty a to budeš dělat ty a... No, uděláme to takhle, ta grafiky budeme mít teda šeredně málo a... Tady pan Andres i Alejandro budou docela přepracovaní, ale jinak nic víc toho asi nevymyslíme. A jo. No, to bude srandovní a to nebude dobrá hra. Už teďka vám to říkám, to nebude dobrá hra. A tady pan Denis se ještě na dovolenou ke všemu bastard jeden. Ale budeme mít hodně designu. Ta technologie ne až tolik, ale toho designu budeme mít fakt peckový. Rozhodně, ačkoliv to nebude mít prakticky žádnou grafiku, tak ta hra bude evidentně vypadat dobře asi. Tak to jsem fakt zvědavý, jak to bude vypadat. Ty vrďo, tak ten design máme absolutně rekordní. Tady pan Denis už jakože fakt se na tu dovču, jakože už to fakt nezvládá psychicky. Nevadí, já ho tam pošlu. Ještě moment, ještě teďka nakonec dáme ještě magazíny demo verze. Jenom takhle jako před konec, ještě aby jsme si to trošku zvedli, ten boost a ten hype. A ještě počkáme, ještě mějte, abych chtěl, no teď tam mám bug. Novinky o platformě, jasně, nezájem, absolutně mi to nezajímá, kámo, tak. Dobré, oni mi tam ještě furt něco hází. OK, dobré, teďka už to vydám, jsem zvědav. Nový rekord, to u té designu, u té technologie náš tolik, ale u té grafiky hodně. Nebudeme mít to dobré řízení týmu, že? Protože to tam někde je. A to nevadí, tak teďka to vydáme. Zase teďka máme 3D grafiku, ano. Tak ty pane, jdi na dovolenou, protože ty seš v hajzlu. Ty pane, mi vygeneruj zprávu o hře, ano. Ty pane, si udělej školení na toho frajera. Nemůžeš, on musí být nějaký to, protože na to nemáme body, OK. Dobré, tak myslím, že... Tak, hele, Doktor Kosmos, první recenze. A je to špatné lidi, já jsem to věděl, že ta poslední fáze se mi nepovedla a já budu potřebovat ještě jednoho týpka. Blech. Tak to je na houby. Z nejlepšího vývojového herního studia na světě jsme se dostali úplně na totální odpad. Prakticky během jednoho videa. No to jsem to vymyslel, Galga. Ty jsi to vymyslel. 3,5. Wow, tak to jsme prodělali hodně. A ještě budeme potřebovat nějakého nového týpka. Tak ty pane, ty si udělej to školení, ještě nemůžeš, protože ještě nemáme body. Kruci práce. To je špatné. OK, no, OK, takže já budu asi hrát za kamerou nějak do dalšího videa. Zkusím udělat něco dobrého, ale ten multižánr mi celkem pokonil, abych to tak řekl. Tak, ty si vyzkoumej a budeme potom mít to lepší oddělení, ale to stojí 5 mega, nevím, jestli bych to měl dělat. Ale jo, vyzkoumej si to a já budu muset obsadit další pozici a najmout si dalšího týpka asi. Ty brďo.
Jsi já pejn zmatený dobře. Protože jo, no, bude to sranda, každopádně ta hra se nepodává. Co všechno bylo špatně, mi řekni. Dobrá kombinace, to je OK, to je aspoň něco. Hratelnost mírně důležitá, design úrovní mírně důležitý a já jsem se na ten design úrovní zaměřoval hodně. Jo, tak to bylo asi ta chyba, no, hlavní. OK, vydavatel velké hry velikosti bude mnohem účinnější, pokud budeme mít aspoň 250 tisíc fanoušků, což nemáme, takže to máme dělat jako vydavatelský kontrakt. OK, tak tím se budeme řídit. A doufáme, že do příštího videa neskrachuju, protože to by bylo jinak velice smutné. Takže tak, já doufám, že se vám tohoto video líbilo, ačkoliv to teda pro mě nevypadalo absolutně ani trochu dobře. Jo, já teda budu zkusím něco málo zahrát za kamerou, aby jsme se tak nějak posunuli, abych se snad z tohoto momentálního krachu, ve kterém momentálně jsem trošičku dostal. A tak nějak, takže se uvidíme potom u dalšího videa, až budeme mít zase něco zajímavého, co můžeme natočit. A ode mě to teda bude pro dnešek všechno a jménem 3TG zdarec.